Tolikrát by si jeden myslel, že už je tak vysoko, že níž spadnout nejde. Všichni víme, jak chutná srážka se zemí. A nikdy na světě snad nebylo prázdnější místo než teď, uvnitř tebe. Někdy se prostě velkýmu pádu nelze vyhnout. Možná to ještě nevíš, ale právě tohle je ten největší dar. Protože každý velký pád, roztříštěné srdce, bankrot nebo pocit bezmoci jsou začátky. Začátky velkého příběhu. No a tyhle začátky tě posílají z křižovatky neznáma na správnou trasu tvýho štěstí. A na konci každého velkého příběhu tě čeká velký vítězství. Tak žij svůj velký příběh a pokračuj. Běž a dokážeš.